OK, takže zdravím diváce Jakub a vítám vás u svého nového videa, testujeme reakci na Fortnite, jo, jupíz, jak jste se těšili, hodně, já taky, jo, hrozně moc. Každopádně v dnešní reakci se právě jak to vypadá, když profesionální hráči v úvozovkách zapnou aimbota, jo, pojďme se na to asi podívat, není potřeba to nějak zmiňovat, pojďme rovnou na to. Mimochodem ještě předtím, pokud byste chtěli podpořit za podekrej, tak od mrbuba99, děkuji moc všem, kteří mě tam mají, moc to vážím a jo, připojte se na můj Instagram a Team Enterprise Instagram za nějakou chvíli, někam v Česku schovám iPhone a kdo ho první najde, může se ho nechat, je to iPhone 12 Pro úplně novej. Tak jo, pojďme rovnou na video. Tak jo, pojďme rovnou na to, tak tady máme, mám tady nějakého týpka Komikazi, o, oh, to je sniper, to je dost dobrý sniper, takže dvě hlavy, OK, dobře, tohle vůbec nebylo špatný. To je nějaký Čech, Boďa FN, a někoho knocknul, ještě něco? Nemám matro, Boďo, nemám matro. Prosím klip, to není, to je všechno, OK, dobře. Pojď. OK, dobře, tak tenhle Čech byl dost dobrý, Boďo, dobrá práce, sakra, nikdy jsem mě neslyšel, ale dobrá práce. Dobře, co tady máme, nějaká hlava, OK, hlava a dvě hlavy, on trefil snad úplně všechno ten týpek, OK, G. OK, pěkně, pěkná hlavička za letu. Nějaký laser, pojď, ty vo, OK, dobře, tak tohle byl laser, tohle, T-Fu, co? Co to bylo? Kámo, jak tohle? Okay. Laser. Já, no, kontroler, no, aim assist. Snipe, ale kámo, ty snipe jsou docela basic tady, jsou docela, jako není to špatný, jo, já bych netrefil, ale není to nic, už bych si řekl wow, jo? OK, co máme, T-Fu versus T-Peček, no, staví. Dva double dink a, jo, přesně, dostal jim bod trošku T-Fu, krásně se řekl. Minigun, kámo, pojď. Oh my, okay. Well, okay. Tohle by mohlo být zajímavý, OK. Ještě jen hit, Lukem. OK, dobře. OK. Ještě jeden hit. Oh! Dobře, tak tohle bylo nepříjemné. Tam byly dokonce dva lidi v té helikoptéře. Pistolka, pojď nějaký laser. Co? Kámo, ten zvyk střílel přes strom. Co? OK, dobře, já nic neříkám. No, nebo to bylo na kontroleru. What? OK, dobře, tohle bylo pěkný. Dakota si docela se ustřelil asi, nevím, asi štěstí nebo. Tenhle typ je na kompu, OK, jeden nok, druhý nok, ne, jde dokonce. A tři hlavy za 158. Kamu, jak mu to míří na tu hlavu? Já, tohle to byl kontroler, chápete? OK, co tady máme, týpek schovaný asi v křoví, je prozazený a dostane dvě hlavy a... Jo. OK, co máme? Týpek trošku. Kamo. Aha, to je kontroler. Já jsem viděl, jak to aimí. OK. Tohle je kapánek jako. To bylo trošku silný, nemyslíte? Ne. OK, co máme? Laser. A dvě hlavy. Kamo, když tam cingne stovečka, je to docela nepříjemný, no to jako se přiznám. OK, nějaký laser, pojď nějaký laser, totálně. Aha, o, jako, kamo, ten týpek jako, byl stejně mrtvý, já to dostal tři hlavy, myslím si, že jsem viděl za 60 každá, takže 108 zadorovaný. Co tady máme, laser, OK, to byl fakt laser. OK, to bylo dobrý. OK, co máme, nějaký snipe? Tohle byl sakra dobrý snipe, Laser, o můj bože! Kamo, to je hrozně silný na jednu stranu asi, no. Něco na tom asi bude. Co to tak, kamo, ten T-Fu, what? Dobře, já víte co, pojď, já nic neříkám, tohle bylo... Stalo to za ok. Pěkný hlavičky, pěkná hlavička za 64, o můj bože. A on není na kontrol... Co to sakra je? To byl ten člověk, já ho neznám, ale... On to, co? Zajímavý, zajímavý. Co tady máme? To je ještě ty agency, OK. My God! Tohle bylo nechutný, kámo, já ti toto nechci kecat. OK, dobře, jo, já to chápu, že jsi vtipal, no ale, OK, pěkný time, co tady máme dál? Boxuje, tuneluje, spíš, no spíš tuneluje. Ale očividně chce boxnout, nebo co tady bude dít? Co to je, to tu vůbec tady něco dít, nebo? Oh. OK, tenhle timing, kámo, byl docela... WTF, kamo, dobrá práce kluci, jo, GG, podle mě nejste zaplý, jo, prostě nemáte dobrý skill, určitě, dobrá herní židle. Dobře, co to máme, tady Benjiho, Benji, a to byl Vítek on Asgard, no to byl nějaký člověk, že jo, Víťo, dnes tím snipuji, ještě teda Benjiho, WTF, to je cringe, kam, podívej se, jak jsi dostal, co tady bude dál, bude se něco dít, nebo ne, OK. OK, tohle byl pěkný ten tracking, pěkný finish. Tady je trošku zasekaná hra, ale OK. Tyvo, to byl prosím tě. OK, co tady najdeš, sniperku nebo Mku nebo... Oh, AKčko.
4 ze 4 hitů si trefil. Co tady máme, kam letíš? Jak ten typek, co to má za vlasy, kam, proč máš dvoubarevný vlasy? Ale dobrý, jistě, já se nebudu slyšet, já mám taky vlasy na prd. Možná máš vlasy na prd, ale minimálně gameplay máš, jo, to se mi dřív nedá, bohužel. Ale takhle, proč ne, dobrá práce. Era 1S, to vůbec nic mi to neříká, ale aim dobrý. To je možná trošku na ban, kamaráde. Ok, auto a laser, dobrý. A ještě druhý auto a laser, pojď. Ok, a třetí auto, pojď nějaký laser. No, ok, dobře, to vyšlo, pohodě asi, aha, pohodě, nic neříkám, kámo. Dobře, máme si poslední díl, jinak co to tady máme, ok, tohle to je ještě chapter 1, season 10 asi, xko, asi bych řekl season x, kažme, kámo, co to sakra těm hráčům děláš, není ti to trošku trapný? Ok, kámo, what the f, oh, revolver používáš, ne, to je deagle, ok. Not bad, ale proč ne, dobrá práce, kámo. Nic neříkám. A MK a to je ty. OK, dobře, tak tohle bylo dost pěkný. Co máme dál? Jo, tak tohle bylo dost hnusný. Snipe. OK, ještě nouskou to byl. No, to byl nouskou. To bylo dost hustý. Dá se říct. To je Mr. Fresh, tak co se tady stane? OK, no to nebyl moc, ale laser. Oh! OK, tak tohle už je aim assist, kámo. Black Knight, no tak ten bude asi dost dobrý. Kámo, nejsou ty hráči trošku kreklí? Na to, že to je chapter 1, kluci, já nevím, jestli vám to přijde. Dobře. OK, Nate Hill v chapter 1, ukáž jak hráli, jinak má Batmanem skin, OK, krásná hlava, zase to padé, dobře, to byla vypínačka dokonce, ještě něco, nebo ne, to je všechno asi, že? Ne, aha, to ještě není všechno, OK, dobře, tak teď už to asi je všechno, že? To bylo dobrý. Dobrý, jo, to je tady ten revolver, to je takový novej revolver, OK, 2 killy, ještě jeden, škoda, to je všechno. Ninja chapter 1, to tam mi chybí, ninja, OK, dobře, no, co řekneš, na svou obhajobu. Prej ho nemáme repertoár, to říkal, to zase jsou movingy, ne, to jsou publiky, OK, co to bylo, tak tohle bylo insane, tohle ne, tam toto předtím, já vůbec nevím, co k tomu mám říct, kam ten laser, OK. Bo tady bude nějaký laser, takže to cítím. Jo, to je ono, to o čem jsem mluvil, ano. Správně. OK, co tady máme? První kill, dobrý, to bylo zajímavý. Druhé. OK, tohle bylo trošku jakože divný, kam. Pohodě, kamo. Já mám pocit, že tady je trošku, já nevím kam, to vypadalo trošku divně, jo, jako trošku taky cheat, a tady se to taky nebylo úplně nejlepší. Víte co, já na to vyskoukat nechci. Kamo, kdo dá sakra 4 hlavy, posa, kdo dá 4, víte co, to je všechno, bratři, já vám děkuji za sledování, dejte like, odběr se nečkem, uvidíme se u všeho videa, zatím čus. Samozřejmě, pokud nejste podpořit, se podpořit, tak odměru budete sedět.